Umím ručkovat koleně. Chcete to vidět? Berte si, určitě jste hladový. Já bych si něco dal. Ty jsi před chvilkou snídal. Ne, hele, Pece, dáme si na přivítanou, co říkáš? A nedáme. A kde jsou všichni? Na oni něco zařizují na poslední chvíli. Jo. Já mám všecko hotový. I zabalený. Je, maminko, pojď, jak něco ukážu. No, ano. V tom prvním jsem si přála, abyste přiletěli. Jenomže to mi splnil už dneska. Tak doufám, že mi ještě něco přinese, protože tady totiž nemají Santa Clause. Já nemám zavolat Pavlovi, že už jsme doma. No to můžeš, ale on říkal, že se ze zámku vrátí až večer. Promiň, cože? Brácha koupil zámek. No jistě, spolnost má i se služebnictvím. Z Pavla je teď zámecký pán. Dělá kastelána ve Vysoký. No tak to jsou teda opravdu novinky, no. No to my jsme naopak úplně všecko... Co? Ty kukys vypadají moc krásně. No. To jsme pekli s Angulkou podle babičiných receptů. Tak si berte. Si. Tak tohle, to je moje dětství. Hmm. Ta vůně, ta chuť. No na to se nedá zapomenout. Proto to taky peču. No správně. Já jsem taky pekla. Tak to pozor. To něco ochutnáte. To je podle kuchařky zdravý výživy, víte? Ono to s cukrovým nemá nic společného, chutná to jako polystyren. Ale je to zdravý. Já jsem to slyšela. Ne, ale vypadá to báječně, Pavle. Berte si. Ano, to jsme pekli s Daisinkou a šlo nám to krásně. Moc krásně, ale za každý sprostý slovo. Jsem babičce nakreslila čárku, ale česky umím jenom dopadet. Babičko. Ale ne, no to tak to já jsem v životě neřekla sprostý slovo. No tak, amici, tak taky něco vyprávějte. No jak je to v LA? Kolik pak jste navařili guláše a svíčkový v té vaší hospodě? Ani se neptej, no hektolitry, furt. No, a taky kvantáky nutek, nedýku, knedlové přezelo, samozřejmě no hostu je pořád plno. No, tak. Fajn, já tak ráda slyším, když se někomu daří a nefňuká no pořád nad sebou. No, tak to víš to, my jsme happy. No, happy. Ale stejská se nám, čím dál tím víc. Mně se taky stejskalo. Ale jenom chvilku, protože tady je totiž děsná sranda. Jo, a tati? Máš babu? Já nemám babu. Máma má babu. Co, já babička mám babu? Ne, Káča má babu. A Zdeněk má babu. Já mám pro tebe lepší nápad. Poslední plech a Vánoce můžou začít. To tak nádherně voní. Nádherně, tak nezdravě. Ruce pryč. Jak si vidíte, si ze spoda nejsou třeba spálený. Tak si vem brejle. Nejsou spálený. Fantazie. Maminko moje zlatá, strejda Zdeněk by si prosil sirky. Mohla bys mi je dát, prosím? No to víš, že ano, když mě tak hezky prosíš. Kde máte sirky? Jo, sirky. Nádružko. Děkuji mnohokrát. No ne, holky. Vy jste mi Daisy snad vyměnili. O všecko poprosí, za všechno poděkuje. To je zásluha Pavly. Ne, to ne. Snažili jsme se všichni, střídali jsme se po hodinách, měli jsme směny. No to stejně nepomohlo. Až když jí Zdeněk pověsil vzhůru nohama. Mm-hmm. Vzhůru nohama. No, ale to byla jenom taková hra a Daisy se to strašně líbilo. Moc se jí to líbilo. No, a byl celý odpoledne klid. Tak se ovšem poblinkal. Trošku. Dost. Moc ti děkuju, Pavlo. To je důležitý. Umět si vybrat tchýni. No, a to se ti vážně povedlo. Jenom mě mrzí, že se vidíme tak málo. No,
Třeba se to změní. Jo. Daisy je tady děsně nadšená. No jo. Ale bylo by od vás šlechetný, kdybyste se tu ukázali častěji, protože vy odjedete, já si říkám, jestli ještě se dožiju, až se vrátíte. Oh, ale holky, víte co? Musíte to dodělat už sami. Já se musím chystat do tanečních. Dneska máme vánoční prodlouženou. Taneční pro dospělé? Mm-hmm. No to je v Americe obrovský hit. Já jsem bych chtěla začít chodit na salzu, akorát, že Petr prskal. No a co myslíš, že dělá Zdeněk? Já mu musím vždycky něco slíbit. Jo, to jsi mi neřekla. A co mu slibuješ? No, třeba, že smí jíst v posteli. No jo, ale manželství se musí utužovat. Mm. No tak já už musím jít. Ale kam utíkáš, teď máš ještě čas. Víš, jak dlouho mi to trvá, než se dám dokupy. No, tak to já ráno vstanu, podívám se do zrcadla a řeknu, zrcadlo, řekni mi, můžu být ještě krásnější? A když řekne, že víc už to prostě nejde, no tak jsem spokojená. A trvá to 2 vteřiny. No. Nemohla bys mi to zrcadlo půjčit. Nemohla. Hoří. Ježiši Kriste, ty sirky. Ježiši Kriste! Maria, Daisy! Něco pro Boha! Daisy! Hoří, to moje! Pane Bože, kde jsi měla tak nebezpečnou věc? To mělo být půlnoční překvapení na zítra. Já jsem to chtěl jenom vyzkoušet. Ale hoří to krásně, že jo? Ne, vodu ne! Sirky! Kde jsou ty sirky? Dávám je do trezoru a ty máš domácí vězení do konce roku. Mami, já chci se taky koupat. No. Teda, chlape, ty vypadáš, ale skvěle. Kde máš vlasy? No co, kde já mám vlasy? Kde ty máš pousy, ty, mimino? Trénujete zpívání na zítra, jo? Musíme zaspívat Ježíškovi, jinak by zítra nepřišel. No jo, to je jasný. Ahoj, ani se neslíkej. Zapomněla jsem koupit kapry. Úplně mi to v tom fofru vypadlo z hlavy. A tak určitě zítra seženem taky, ne? Ne, já skočím, koupím pořádního šupináče, aspoň se mě budou držet prachy. Já jdu s tebou, brácha. Zvládnete to? Prosím tě, koupíme pár kaprů. No a kolik jich máme vlastně koupit? No hodně. Hodně je, aspoň 3. No tak dáme nějaký pivko a hned jsme tady. Počkej, já půjdu pro ty kapry s váma. Ne, ty nikam nepůjdeš, ty máš domácí vězení. Můžeš jít maximálně na prodlouženou. Káčo. Pust to s náma, my si tam dáme jedno kolo mazurky. Ale v žádném případě Zdeněk nutně potřebuje sambu a rumbu. Vám jinak neusnul. Viď, Zdenku. My jsme taková veselá rodina, víš? Hraj ty. Tak, moc děkuju za pomoc. Sama bych to dělala do půlnoci. Já celý prosinec sloužím, ani jsem Káči nepomohla prát cukroví. No vidíš, a mě to baví. Nás ti to zabali rovnou v obchodě. Tohle je daleko poetičtější. No. Navíc, je to taková chvíle, kdy na ty lidi vlastně myslíš. Tak co? Už můžu? No jo, jasně. Jo? A který je pro mě? Tenhle největší, jo? Nebo tenhle? Ne, nevyzvídej, nebudeš potom překvapená. A já budu strašně překvapená, vážně. Tak kerej. Hrabě, že už se vrátili. Jo, to dřív připlavou ty kapři. A to jsem je ještě dneska chtěla naložit do mlíka. Já myslím, že vím, kde bráchové budou. Já pro ně skočím. Budeš hodnej. Prosím tě, hlavně nenechte v té hospodě ty ryby. Jo, jinak jsme zítra bez večeře. Spolení se. Myslíte, že jsme udělali dobře, že jsme poslali za nima posil?
se rok neviděli, než si to všecko vypovídají, tak jen aby se vrátili aspoň zítra večer ke stromečku. A když jsou dospělí, neskazili by nám to. Uvidíte, za chviličku jsou zpátky. Slyšíš to? Tolik let vdaná a ještě má iluze. To je krásný. Že už by byli zpátky, to není možný. To nejsou raubíři. To, no. Dobrý večer. Vy už jste tady. No ne, co to máš? My jsme získali cenu za nejsympatičtější pár. Prosím tě, a jak se vám to podařilo se tak přetvařovat? No náhodou. Když byla dámská volenka, tak se na Zdeňka stála fronta. No moment, on takhle válí? Nebo spíš ho proslavil ten třes mozku, jak jsem slyšela? Nebo spíš dobře vypadá? Víš co, on úplně zapomněl na to, že nerad tančí. Já snad začnu žárlit. Přistihla jsem jednu babu, jak mu cpe do kapsy vizitku. Jo. To jsou vynalézavý ženský. Jo, a kde je ten tvůj tanečník? Já mu musím pogratulovat. Ne, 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 my jsme potkali Honzu. Šel hledat kluky, tak se mu zrušila domácí vězení. Oni prej ztratili kapry, nebo co? No jo. Holky, udělala jsem aerkoňak. Dáme si. Ale řeknu vám, ty panečky byly tak krásné. Já bych chtěla, aby to trvalo pořád. No jo, nemůžeš se furt jenom znášet. Já vím, ale je to nádhera. Škoda, že to skončilo. Víte, co jsme dneska tančili? Letkis. No, to je tanec mýho mládí. Kdybyste věděli, co já jsem prošoupala podrážek a nosila jsem takhle krátký šaty. No počkej, jak se to tancuje? Ty neznáš letkis? To já taky ne. Já budu na jaře promovat na univerzitě třetího věku a mám takhle nevzdělaný snad. No to je skandál. Koukejte, pojďte. No, to je celá Pavla, že jo? Na jedno koleno nebolí. Dobře. Počkej, to až zítra. Až budete největší fofr, tak se sedne tamhle k televizi, bude se dívat na pohádky. Ona jako jediná je nikdy neprošvihne. Holky, přidejte se k nám. Je? Bude se vám to jednou moc hodit. Dopředu, dozadu. Hop, hop, hop. Pravá, pravá. Levá, levá. Dopředu, dozadu. Hop, hop, hop. Pravá, pravá. Levá, levá, dopředu, dozadu, hop, hop, hop! To jsou služby, co? Jdu s klientama na pivo a musím je doprovodit až domů. Já musím makat i na Štědrý den. Prosím vás, ticho, tady spějí ženský, chápete to? Pánové, my nemáme ty kapry. Co? Ale máme. Já jsem je vzal. Kluci, já vodu, ať nám nechcípnou. No to je ale nádhera tohleto. To by se prodávalo. To by se prodávalo. Hele, starý vily jsou teďka v kurzu. O ty je velký zájem. To by byl kšef století tohleto. No to je super. Proto jsem vás sem netahal. Chci sehnat domek pro svoji rodinu někde tady blízko. Jo, takhle. Tak to se na správný adrese. Hejte se. Zázraky nám do tří dnů, nebo tí na počkání. Kři, kři. Tak to bude. Jestli jsem to pochopil, vy chcete bydlet v Čechách. Vy chcete z Ameriky do Čech. Chápu, že s náma se žili tu štaci po hospodách. Tak v tom případě bych pro vás měl baráček tady hned za rohem. Nádherný. Chceme zpátky. Už nám tam bylo strašně smutno. No jenže brácha, Markovi, ty bydleli od jak živa pohromadě. Jo, jenže tahle ten barák není nafukovací. Aj, ona ti ho máma přifoukne. No jasně, my tady s Mišou taky bydlíme. Zdenku, řekni mu něco. Aj, prosím tě, ten tě stejně nebude poslouchat. To je ono, to je přesně ono. Víte co, my to vytisknem, já kolem toho dám mašli. No a mám dárek pro manželku. Cele, myslíte to vážně? No jasně. Fakt jo, tak berete. No beru. Tak tohle to je nejrychlejší kšeft mýho života, gratuluju vám. Tak. Dohodnuto. Dohodnuto. Šťastný a veselý. Jo, jo, taky. Happy, tohle. New rock year.
Jdeš po mýce. Pro boha, proč jsou tady ty kapři? Co se je? Oni jsou živí. No bodeď, vždyť jsme se taky o ně celou noc starali. A proč ty spíš tady? Já jsem tě nechtěl budit. Pavlíko, oni jsou živí. Pro Krista pána, co s tím budem dělat? Ale nazdar. Kdo je zabije? Kdo? Asi nějaký vrah? A nebo jim nasypem ciankáli? Arzen! Zdeněčku! Co koukáte na mě? Já zásadně nevraždím. No, kdyby byl jeden, tak ho třeba ukecám, ale tři? Letěla bělonka holubička. Brr, to je zima, už jste vzhůru, nesu tu rybí polívku na večer. Je, vy už jste v gala, není brzo. Já jsem ještě v gala. Jo. Co se děje? Tváříte se jako vo funusu. No to jo, jenomže není nikdo, kdo ten mord provede. Páni, to jsou ale krásný kousky. No nemá je kdo zabít. Ale holky, co? Budeme mít k večeři hold kubu s houbama, no. Víte co? A ti kluci přinesou k nám. Já už s nima něco provedu. Musím běžet. Chystám Andulce a Jiříčkovi na večer překvapení. Bude chutná, tu vidíte. Tak. Šmankote. Co? Já nemám pro holubici dárek, úplně jsem na to zapomněla. Budu muset něco rychle vymyslet. No, taky dej ty tašky, co tady zbyly. Stejně kolem nich pořád chodí a říká, že by se jí doma hodil. Hele, vem dvě tašky, dáme na ně obrovskou mašli. A pro ostatní, ať si dojede sama. Také dnes na štědrý den vás provází vysílání Honza Raněk a Jitka Vlková. My máme doma stromeček v krabici. Tamhle není z krabice. Tenhle by se tam nevešel. Ten je živej. My máme doma živej. Ne, šetříme přírodu. No, kdo není živej, šetří přírodu. Co hledáš? Dárek pro Pavu. Ušila jsem jí kostým a nemůžu si vzpomenout, kam jsem ho schovala. Jestli si ho babička už nikde neskouší, znáš jí? Vy jste v noci snědli všechny vanilkové rohlíčky. Pavle. Neděl, že neslyšíš. No tak, miláčku, přece by ses nezlobila. Promiň, já si tě v tom tričku spletla. Hej, Jano. No. Víš, že jsem šel kdysi párkrát s tebou na rande místo bráchy a... To si děláš si randu? A co jsme spolu dělali? No tak, šli jsme do kina na Vetřelce. Ty ses nádherně bál. Mám líčit podrobnosti? Ne. Chcete něco k pití? Vodu a jedlou sodu. Já taky. Tak třikrát. Jo. Hele, to jsi kecel? Nekecel. Brácha chodil zase za mnou. Tak to víš, každý jsme měli dvojnásobný počet holek. Zadarmo. Jo, tak o tom se mě může jenom zdát. Nevzpomeneš si, kam jsem schovala ten dárek pro Pavlu? Je v pytli. Kde v pytli? No v pytli od rašeliny si říkala, že tam to určitě hledat nebude. A jo, ty jsi hlavička. Děkuju. No vidíš, hlavičko, a máš ten včerejšek odpuštěný. Boduješ. Je, tady už byl Ježíšek. Hodem tady zpátky. To si tam Ježíšek asi jenom schoval. Ale proč by si to jako schovával? No, protože by to večer všechno neuneslo. Hele, Daisy, sip za mámou do kuchyně, běž. Umazej. To na ní nemůžete dávat pozor.
jestli najde i toho koně, tak nebude mít večer žádný překvapení. Ona dostane koně? Chtěla živýho, ale nevešel se do letadla, tak měl nadváhu. Tak, tady jsou ty vody a sudy. Tak. No a kde je ta whisky, krásná barmanko? Whisky si nezasloužíte. Tak co, osvítí vám to? Nesvítí. Zatím. Hlavně, když to nehoří, že jo? Ahoj, rodinko. To je pěkný stromeček. A posila přišla. Co pak nám to neseš, dcerunko? Naporcovaný kapry. Voilà. Teda ten dárek byl opravdu perfektně schovaný, ale je to celý od hlíny. Ahoj, dcerunko. Ahoj. Jak to ta holubice udělala? To nesmím říct, to je překvapení. Utopila je. Že by je zabil Jirka? Ten slouží pohotovost, přijde až k večeři. Jestli nám to neřekneš, tak nejseš naše. Připravte se na to, že to bude večer plný překvapení. To bude tchyně, tak já jdu otevřít. Že by šla normálně dveřma, to bude někdo jiný. Prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dědo, co tady děláš? Já se omlouvám, ale tady Věruška. Myslela jsem, že si to schováme jako vánoční překvapení. My spolu ode dneška bydlíme. Ale to je překvapení. Gratulujeme. Kluci, Petře, Pavle, židli. Chup. No. Takže to vy jste nám zamordoval ty kapry. To je šikovnej člověk tohle. Takže to budeme mít příští opravy střechy gratis, viď? Ta vaše je už teď v pořádku na celý život. Aspoň mě si mohl něco říct. Zabíš se. Blázníš, jsem ráda, že jsi šťastný. Jestli teda seš. Jsem. Tak a už jsme všichni? Nebo bude ještě nějaký překvapení? Jo, bude. Pod stromečkem. Je, koní! Děkuju, Ježíšku. Ježíš. No ne, no káč. Káč. Děkuju, Ježíšku. A taky děkuju, Ježíšku. Počkej mi, Ježíšku. Já snad tohle to ještě nepotřebuju, ne? Ale děkuju, Ježíšku. Náhodou je to skvělý, Mančo, to zachránilo vlasy, mohla by vyprávět. Že jo, Mančo? Co bych mohla vyprávět? Tak a teď já. Mančo, Daisy, buďte tak hodný, holky, tak. Děti moje. Dva, jedna, teď. No. Yeah. Mami, to je kolíbka po mně ještě. No ano, vypulírovala jsem ji, vycídila, navonila a teď je to můj dárek k Vánocům pro vás. Moc krát děkujeme, ale my ji asi nevyužijeme. Tichučko, souvisí to s naším dárkem. Tatínku. Otevřete to hned. Co pak? To ty překvapení nemají konce, teď už jsme dostali pokračování tanečník. Vy znáte se v tom? To je Mléčná dráha. Tak, to je jedno srdíčko a to je druhý srdíčko. Ne! Vy budete mít dvojčata! Dvojčata! No to je den! Děti moje rovnou dvě na jednu. Nebojte se, do té kolíbky se vejdou. Já je tam nacpu. Já když dělám něco pořádně, no tak nevím, jak to dělám, ale dělám to prostě vždycky pořádně. Ty bejku! Teď mi, rodino, chceme vám oznámit, že jsme se rozhodli přestěhovat zpátky z LA sem domů. Tak. My budeme zase Češi? Jo. Ten nejkrásnější dárek, jaký jste mi mohli dát, Daisy.
Mamko, teď já jsem si vždycky přála, aby jsme byli celá rodina pohromadě. My cizinou jsme bloudili a dlouhá léta. Dobrý večer. Velice se omlouvám, ale mám dojem, že přicházím tak akorát včas. Tobě je doma samotnému smutno, vi? Tak pojď dál. Můžu ti nabídnout kapra? Ne, děkuji. Mám pro vás dárek. Včera jsem to vyzvedl z tiskárny. Prosím, paní spoluautorko. Kapučíno se šlehačkou a neb vražda na 5 způsobů. Františka Vavřínová a Marie Marková! Teda, dcero, já jsem na to pyšnej. Tady mám pár výtisků, prosím. No, prababičím poklad. Tak babička nás nepřevezla. To nám trvalo 20 let, než jsme ten poklad našli a to nám ještě musela pomoct Daisy. To je ten nejkrásnější vánoční dárek pro celou rodinu. Babička by měla radost. Víš, že jsem dojata? Moc ti děkuju, Milane. Tak si uděláme fotečku, ne? Aha. Tak sežete se. Babi, já jdu k tobě. Ticho. Mami, teď my jsme málem zapomněli. No jo. Zdeněčku, běž se podívat pod stromeček, máš tam překvapení. Jo. Pojď sem, ten je nádherný. Tak byste mi dovolili pejska? To je dárek pro tebe od celý rodiny. Ukaž se, krasavče. A jaký to je plemeno? A ten nejlepší hlídač a trhač, co byl na trhu, Yorkshire. Ty jsi trhač, ukáž se trhači. A jak se jmenuje? Alarme, no sedni, lehni. Alarme, trhej. Tak klid, jo. Pak pozor. Teď všichni